Srdečně zdravím všechny ženy ve znamení býka u výkladu na měsíc září. Ráda bych vám všem poděkovala a pojďme k výkladu. Já si opět zvolím jednu kartu, která bude společná jak pro vás, tak pro muže. Plynulost. Naplni plachty a pluj, vdechni doslova vítr do plachet. Oceán může představovat emoce, kormidlo je síla, rozhodnutí a směr je vědomí toho, kam nyní zamíříš svůj pozornost. Mhm. Takže podíváme se na ten výklad. Já si k tomu ještě doložím dalšími kartami, které zase budou společné jak pro vás, tak pro muže. Děkuji všem za přízeň a pojďme na to. Uvidíme, jestli nám nějaké to kormidlo vypadne i z těchto karet Lenormand. Takže jsou tady váhy, holoubek, světlo. Mhm. Já si to ještě doložím dalšími kartičkami, ale zatím to na mě působí velmi jemně, velmi takovou vdechni, no, vdechni doslova vítr, tak ten vdech, tady vidím u toho holoubka, prostě taková jemná energie, vdechni, ale opatrně, řekla bych opatrně s těmi váhami, opatrně, abyste zůstali v rovnováze, vdechni životu světlo s takovým. Je to moc hezká energie, ale působí na mě hodně, hodně jemně. Uvidíme. Tak dalšími kartami. Tak máme tady ptáky. Ptáci teda. Ptáci jsou tady hvězda. Mm-hmm. Tak moc hezká energie. Kniha. Dítě. Zrovna v těchto kartách je slečna a kosa. Mm-hmm. Napni plachty a pluj. S tou kosou bych řekla, pokud chce někdo plout, tak se musí odpoutat, odseknout. Drž kormidlo a je pouze na tobě, kam pojedeš. Je pouze na tobě, zda pojedeš za svými sny, zda pro někoho to může znamenat i odseknout se, odpoutat se o rodiny, možná pro někoho to může znamenat splnit si své sny, ať je v tom snu schované cokoliv. Jo. Je tedy kniha a dětství opravdu možná, že to jsou sny, které si uchováváte od dětství a teď v tom září budete mít možnost odpoutat se od, ale tak, jak si jemně, abyste nestratili rovnováhu, odpoutat se možná od rodiny, od lidí, se kterými jste takzvaně na stejné větvi. Já si k tomu ještě doložím dalšími kartami. Ta kosa tady není moc hezká energie, ale já ji vnímám k tomu, abyste mohli prostě odplout, tak je potřeba se od něčeho také odpoutat, odseknout. Pojďme dalšími kartami. Tady císař. Císař je taková hodně dominantní energie, vyšla pod tou kartou ptáci, možná odseknout se od nějaké dominantní energie, ať je to kdokoliv, ať je to otec, ať je to manžel. Tam si dosaďte, koho potřebujete. Páže hůlek. Je to takové opravdu opatrné odpíchnutí se, abyste si trošku to na mě působí, to nerozházeli v rodině, ať už s otcem nebo s partnerem, ale každopádně v tom září budete mít možnost, vypadly mi tady karty, možnost si plnit své sny. Tady otočený král poháru, otočená sedmička hůlek. Tak ta rovnováha také tady je, už v jiném provedení. Takže máme tady váhy, tady rovnováha. A čert, ďáb. Já v to vidím prostě pokušení, velké pokušení v září splnit si své sny, ale takovým jemným způsobem, tak, abyste si to nerozházeli v rodině, nerozházeli s otcem, nerozházeli s manželem, tak nějak trošku nenápadně
si možná splnit své sny v oblasti muže, který je tady vypodobněn jako otočený král poháru, který zůstává možná schován, nebo na mě to působí, jako kdybyste toužila možná potkat nějakého muže takového, kterého jste ještě nikdy nepotkala, který nebyl ve vašem životě. Já si ještě doložím jednu kartu k tomu. Tady otočený král pentaklů, král mečů. Tak dáme ještě. Je tady spousta mužské energie, ale vévodí tomu ten císař. Otočený blázen, ano. Mám pocit, že tady pokušení si plnit své sny, co se týče mužů, kteří zůstávali možná vaším nesplněným přáním, ať je to kdokoliv. A je tady ten císař trošku, spíš to na mě působí, že ten císař možná může být vliv dominantní energie, ať už je to otce, který, ať tu je či není, měl vliv na vaše další partnery, čili pro někoho, kdo jste zadané, tak měl vliv na to, jakého si partnera vyberete, že jste si možná vybrala z podobného partnera, jaký byl otec, ale v té knize zůstávali uzavření jiní muži, ke kterým jste se vlastně jakoby nedostala a teď budete mít možnost v tom září si plnit svá přání s takovým pokušením, ale vnímám to celkem i sympaticky, taková sympatická energie pro mě. Na spodku balíčku je tedy otočená hvězda, dvojka hůlek, láska, dvojka pohárů. Opravdu možná pro někoho to může znamenat v tom září otočit i pozornost, svoji představivost, vizualizovat si něco, co jste v životě nějak neměla, ale takovým způsobem, aby nebyla narušená vaše rovnováha. Čili je to trošku to pokušení, opravdu je tady prostě pokušení, takový narušitel, který bude vás možná i zkoušet, jestli vás zvyklá, ale mám pocit, že vy to ustojíte s takovou jemnou energií. Tak zeptáme se ještě karet, jaké budou vztahy mezi vámi a mužem, na kterého si budete myslet, ať je to kdokoliv. Čili plynulost bude v září vaše téma. Bude to vaše rozhodnutí, váš směr, kam se nyní vydáte s tím, že vás to září trošičku bude pokoušet. Tak, zeptáme se na vztah, na který si budete myslet, čili vaše energie v tom vztahu, no, tak to tady zas ta hvězda, no, takže podívejte. To zraněné, je tady taková zraněné srdce nebo zablokované emoce a léčení, no, mezi tím ta hvězda. Takže nám to tady vyšlo zajímavě. Energie muže, na kterého si budete myslet během toho výkladu. A vztah, jaký je. No, tak ten ďábel je tady už po druhé. To je zajímavé. Takže váš vztah, ať už je to kdokoliv, je pro vás vztah s tímto mužem, na kterého si myslíte, je unavující už pro vás. Potřebujete si odpočinout a vlastně to jste vy v tom vztahu. Sníte si o něčem lepším, sníte si možná o té lásce nebo o mužích, kteří tady jsou, ale vlastně nikdy zůstávají uzavření v knize jako muži, ke kterým jste se prostě nepřiblížila nebo neměla možnost se
blíže přiblížit, a to vlivem tady dominantní mužské energie rodinné, ať je to nějaká energie, která se předává, nebo vliv otce. Čili teď v tom vztahu opravdu bych řekla, že toho máte dost a sníte si. Ten muž tady je celkem v takové vyrovnané energii a ten měsíc, bych řekla, k tomuto muži je tam plno nejasností, které on ale skrývá velice šikovně. Pokud je to ten císař tady z toho výkladu, tak je to muž, který má spoustu, skrývá svou tvář, skrývá své představy, protože se velmi ovládá a i v takové vyrovnané energii dokáže se chovat vyrovnaně ke komukoli. A ten vztah je tady mák a ďábel, čili je tady silná manipulace. Pokud je to ten císař, ta energie, tak ona i má vliv na ten vztah. Pokud je to někdo jiný než ten císař tady, tak prostě vztah k tomuto muži, na kterého si myslíte, je manipulativní. Z vaší strany ne, vy prostě tady odpočíváte, vy navíc nemáte. Možná ze strany toho muže. Tak co vám karty radí? Co vám karty radí všeobecně, ať už k tomu výkladu, nebo k tomu vztahu, protože máme tady, tu kartičku ještě dám zpátky, máme tady plynulost, čili vy se budete snažit o udržení té plynulosti, té rovnováhy, protože evidentně v tom vztahu, na který si teď myslíte, prostě ta plynulost není, ta je zabržděná, vy prostě teď odpočíváte. Čili co vám karty radí? Otočená čtyřka mečů, no tak to je neuvěřitelné. Někdy ty karty prostě padnou. Tak jak jsem říkala, že vy odpočíváte, to je ta karta vpravo a karty vám radí otočená čtyřka mečů, prostě zůstat dál v této energii, odpočívat. Hledat rovnováhu. Hlavná rovnováha je to královna pentaklů, což je vaše energie. A páže pentaklů. Karty vám radí opravdu řekla bych být uchovat si tu svoji stabilitu za každou cenu. Za každou cenu udržet tu vaši plynulost, tu vaši stabilitu, protože tady, tak jak jsem říkala, že vás tady trošičku ten ďábel bude vybízet. Může to být manipulace někoho, na koho si myslíte. Čili karty vám radí opravdu, jednoduše řečeno, sedět si na tom trůnu, sedět na zadku a odpočívat, protože je vidět, že vás udržení té rovnováhy bude stát dost sil. Takže to bylo pro ženy. Tak, já už vítám muže. Jsou tady zase společné karty pro vás i pro ženy. Tak, je tady karta plynulost, loďka, napni plachty a pluj, vdechni doslova vítr do plachet, ale zároveň oceán může představovat emoce, kormidlo je síla rozhodnutí a směr je vědomí toho, kam nyní zamíříš svou pozornost. Pod tím je taková celkem jemná energie, kam zamířit pozornost takovým jemným způsobem, aby nebyla narušená vaše rovnováha. Čili napínáte pozornost někam k něčemu jemnému, hezkému. Uvidíme, doložíme si k tomu dalšími kartami. Takže další kartičky, co nám řeknou. Tak, tato karta není součástí Lenormand, ale já ji tam nechám, protože se mi líbí. Je to název toho a jmenuje se Dreaming Way.
Čili cesta snů, no, je to to, k čemu teď budete upínat pozornost, v tom září upínat pozornost, no, tak tady máme muže s dalekohledem. Takže vy budete vyhlížet své sny, ale říkám velmi jemně, aby se zároveň nerozhoupaly tady ty váhy tak či tak. Lilie je taky jemná energie. No, je tady spousta jemné energie, dítě a hvězda. No. Takže v tom září si opravdu doslova do písmene budete takovým jemným, trošku opatrným, nesmělým, takovým i možná stydlivým dojmem vyhlížet vaše sny, budete si možná vizualizovat to, o čem jste si snili už v dětství. Pojďme si k tomu doložit dalšími kartami. Takže svět, ukončení, tady otočená velekněžka, otočená trojka hůlek. Smrt, transformace, otačená trojka pentaklů. Mám pocit, že si budete opravdu vyhlížet něco, co se vám možná nikdy nepodařilo, nebo to, co považujete za uzavřené, to, na čem jste nikdy nepracovali, to, na čem jste s nikým nespolupracovali. Čili takovým opravdu nenápadným stylem si možná budete představovat to, co byste mohli. Na spodku balíčku je rytíř mečů, rytíř pentaklů, ale otočený mák, ale myslím si, že možná, že to, co si představujete, že začnete pomalinku realizovat tím, že si už že už to nebude jenom o té vizualizaci, ale že si vyloženě budete vyhlížet už, jakým způsobem byste na tom cíli mohli zapracovat, a vy na tom zapracujete tím, že o tom budete přemýšlet, a řekla bych, velmi pomalinku se budete k tomu snu přibližovat. Ať se to týká čehokoliv, ale je to moc hezká energie na září pro vás. Tak zeptáme se ještě na energii ohledně vašeho vztahu k jakékoliv ženě, na kterou si budete myslet. Takže zeptáme se teď, jaký je váš vztah, jaká je energie vaše v tom vztahu. Uvidíme, třeba se nám tady ukáže ta energie. Tady otočená pětka pentaklů, věž. Je tady náznak už něčeho, co padlo, co mělo padnout dávno. Energie ženy, na kterou si myslíte. Tak mi tady vypadla karta. A energie vztahu čtyřka pohárů, pětka mečů. Točená dvěka mečů. No ta žena, na kterou myslíte, tak ten vztah je tady v porážce. Dalo by se říct, že ten vztah tady prostě není. Mám pocit, že si každý sníte o něčem jiném, o něčem lepším. Pro vás ten vztah, jak tady leží ty karty na stole, tak znamená konec, rozpad, nemožnost posunutí se dál. Ta žena také nic neřeší a mám pocit, že odchází z toho vztahu pomalinku, a ten vztah je tady, je mi líto, v porážce, jsou tady zablokované emoce. Tady pětka mečů, není to moc hezká energie. Co vám karty radí, ať už k tomu všeobecnému výkladu nebo k tomu vztahu? Čili možná, že proto teď v tom září, jestli jste si mysleli na tuto ženu, která je vám blízká, a opravdu tam teď není vztah, nejsou tam emoce, tak možná, že si budete zapracovat na těch vašich snech. Takže jaká je rada pro vás? Je tady otočená dvojka? To je otočená velekněžka, otočená osmička pentaklů a velekněz. Velekněz je dobré rozhodnutí, nebo také může znamenat svazek, manželství. Každopádně
Velekněz jako rada tady značí pro vás, je dobré rozhodnutí to, co vám tady karty nabízí, prostě realizovat si ty vaše sny. Tak, jak se tady píše v té kartě, vdechni doslova vítr do plachet svojí vlastní lodi. Takže je to dobré rozhodnutí pro vás, pro měsíc září, opravdu vdechnout vašim představám nějaký pohyb, nějakou realizaci, což tady je už vidět, a možná nepracovat dál na tom vztahu, který tady vyšel jako ukončený.